pavilonu Domu dětí a mládeže v Mladé Boleslavi se tento týden konal už 8. ročník divadelního festivalu Pana Pipa. Festival dostal své jméno podle kreslené postavy, jejíž autorem je akademický malíř Stanislav Holý. Festival je určen dětským amatérským divadelním souborům. Letos já jsem přesvědčena o tom, že soubory se zajímají o festival, protože letos se jich přihlásilo 15. Měli jsme tady 15 představení. Žádný soubor se neomluvil, všichni přijeli. A co se týče diváků, je trošičku problém, protože v Mladé Boleslavi se kumulují akce najednou. Takže v tento týden probíhaly aktivity pro školy, jak na Karmeli, tak v Domě kultury, takže tady se trošku přetahujeme a je to možná na škodu všech třech pořadatelů, ale přesto jsme představení měli vyprodané nebo obsazené. Třídenní maraton dětského divadla není soutěžní, přesto všechna představení bedlivě sledují lektoři z řad profesionálních divadelníků. Stálicí v porotě je herečka Městského divadla v Mladé Boleslavi Eva Reiterová. Já už si tady přijdu trošku jako maskot, protože se účastním skoro každého, myslím, že úplně každého toho festivalu. A pro mě to je úžasný poznatek, protože vlastně ty dětičky některé znám úplně od malinka, tak kdy začínali hrát divadlo nebo začínali v těch souborech a je to úžasný vývoj. Jako já strašně mám z toho velikou radost. Třeba včera zrovna tady byl soubor z Mnichova Hradiště a z Bakova nad Jizerou a ty děti znám jako malinké, když začínali a to je velikánský skok a krásně mluví, krásně hrajou a jako měla jsem fakt radost. Nejklidnější je ten poslední den, tady máme 3 soubory, tudíž 3 představení, ale ty předcházející 2 dny byly opravdu náročné, protože jsme jeden den hráli i 5 představení. Náročné to bylo jak pro soubory, aby se tu stihli teda vystřídat a nepřekáželi si, tak i pro ten divácký provoz, než jedna skupina diváků, kterých bylo třeba 80, opustí prostor Domu dětí. Samozřejmě, že i pro organizátory, ale myslím si, že jsme sehraný tým a všechny mý kolegy můžu pochválit. Je zajímavé, že třeba letošní ročník není až tak ve znamení úplně právě veselých pohádek, že si sami děti vybrali témata docela taková jako překvapivá, jako je Erben, nebo Canterbury strašení tady bylo, nebo právě včera byl Kámen, což jsou velice docela závažná témata a že se s tím poprali úžasně a není to jenom legrace. Festival Pana Pipa se každoročně koná ve druhé polovině března. Tento termín není zvolen náhodou. Pro nás je důležité datum 20. března, protože tento den se slaví Světový den divadla pro děti a mládež. A já jsem přesvědčená, že tento den je dost opomíjený proti všem jiným svátkům, které se zdůrazňují. A tak se festivalem hlásíme k těmto oslavám a nezapomeneme je nikdy zdůrazňovat jak v tisku, tak i divákům, abychom trošku přispěli k té osvětě. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Dům dětí a mládeže.